číslo 2, Jara Mládí. Takže tady máme hosty přes polní, no a doufám, že hlavní stárek přivítá. Hlavní stárek je zde, takže pojď přivítej přes polní. Tak to zpřepěhám. Tak, vítáme všetkých přes polní. Odkud začnem, já bych začal z největší dálky. Takže, vítáme chlapce z Dolní Bojanovic. To bude dál. No, vítáme, chlapce, Těšán! A děvčata. Vítáme, chlapce, z Dosislavy! Vítáme, chlapce a děvčata z Motnic! Vítáme chlapce a děvčata z Jehnic. Vítáme chlapce z Blučiny. A vítáme chlapce z Měnina. Takže hlavní stárek vás přivítal. Ja? Půl deváté, chlapi. Chodíte do práce nebo nejdete zítra do práce? Nejdete. My taky nechodíme, my děláme jenom muziku, takže vlastně se tady můžeme bavit do rána. No a teď, dle hlavního stárka, vám zahrajeme Verbuňk a prvním z nich bude Jede Šohaj z Vídňa. Oh!